Čau, vítáme vás konečně v Křečovicích, co jste sami chtěli. Vítej s kolegou. Čau, čau. Tak, no a jsme byli u soudu s předsedou a zdárně jsme to vyhráli. Jenom s tím teda, že asi teď nám bude dělat ještě větší problémy, než dělal. Takže uvidíme, jak to bude dál, no. A s tím se nějak poperem. To asi jo. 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 Tak. O, jinak tady teda dneska se postaráme o naše políčka, který jsme tady měli už předtím. Tak. No, pak už něco zasadíme a začneme tady fungovat normálně. Přesně tak. Dneska je to takový, jako spíš, já nevím, ukázkový. Vidíme tady jakoby úplně na schvál okolo předsedy, okolo jeho JZD, jak má psát. Ten radši ani nevylejzal. Je tam ticho po pěšině. Jo. No, ještě se snažíme od něho dostat tam ten kravín, co tady máme. A pokud ti tohle dostaneme, tak už ho musí doma klepnout z toho. Jako to by bylo fajn, kdyby se to povedlo, no. To je proč ho budeme kupovat. Taky my uděláme kroků peklu ze života. A by nám se neprodal, takže to uděláme takovou, jakoby uděláme, nebo uděláme, nahrajeme to, jestli to teda projde, že na ušlej zisk. To by mohlo teoreticky vyjít. Jo. Pokud to vyjde u soudu, dáme návrh. Teď jsme měli tohle, teď bylo ukončení toho, že prostě tady máme zpátky té pole, protože on řekl, že už nám to nevrátí. A jsme šli dál s tím, že jo? K tomu soudu. A to no, to jsme vyhráli. A teďka to zkusíme na ten ušlej zisk a zkusíme to, aby nám soud přiklep ten kravínek, no. Já trošku jsem ti rozvoral to, co jsi zkultivoval už. To je jedno. Skoro hotovo tady. Předseda toho jsme zahlídli, ale neukázali jsme ho na kameru. A ten byl rozhavený do běla. Jo. A to je jedině dobře. To je to. Jo, co chtěl, to má, no. Tak. Já ještě něco pořídím.
Tohle to teda. K tomu je potřeba, ten trojúhelník, ten snašel kde, prosím tě? V různých. Jo. Doufáme, že jak jste si o to psali, tak to znajednutí bude všechny vydat skoro okolo tisícovky. Jak a ty víc, a víc, víc. To minulý, co jsme tam dávali ten výlet se do tých Křečovic, tak to má už 1,2 tisíc lidí. Tak To doufám. jste lidi úplně zbořili, to video. No to jo. Ostatní 150, 200 a jenom 1200. Tak. A jestli chcete, aby jsme natočili další video z těch Křečovic, tak u tohohle videa dejte takových, no, aspoň 50 lajků. Za 50 lajků už je vás tady u nás na kanále přes stovku, jo, za což vám moc děkujeme, takový krásný číslo kulatý. Ale aspoň těch 50 lajků pro další video byste dát mohli. Což to určitě. To by se dalo, mohlo dát. Musíš koupit ještě osivo. Tady máme jen půlku tý bedny. Jo, já si tu něco koupím. Jo. Fail se stal. Jsem se taky nevešel do vrat. No vidíš to. Říkám, to není tím, že bych to měl rozložený. No, já to mám taky složený. Tak. A teď to osivo. A to je tadyhle zase. Počkejte, na beton to nemůžu dávat. Já jsem to tam mrsknul do křoví. No, to musím hakat, já to dám tady, jak to bylo. Kolik se do toho vlastně vejde? To já ti řeknu, počkej. Asi ji připojím rychle. Řeknu ti to. Už tam budu, už to připoju. 2200 litrů. Tak jsem si koupil 2000, to jsem odhadnul dobře. No a zbytek, a zbytek si vemu ve stodole. Jo. A jedem. No. Tak. Až přijedeš, tak bychom to asi ukončili, toto video. Tento první díl, nebo první díl. Já nevím, kolikátej to je. Jo, tady je to hozený. Moc. Akorát prosím tě, kde je to? Osivo, to je tam nahoře? No, tam u toho, tam toho pole. Jo, jinak to pole už nevlastníme, to už není naše. To má nějaký Holzmann, nebo co? Jau. To nevadí, ale může. Furt mu to tady s krátkou podezdí vzít můžem. Až k té zdi je to vlastně naše. Jo, to je. A tady Dieter Holzmann to vlastní. Dieter Holzmann. Takže... A je vidět, že to, no, je to sklizený, není to pohnojený. Jo, takhle. Jo! Jsem se nevešel. Aha, tam je 25 dobrý. Litrů. To nevadí, 27 jich tam bylo. 27. Já se odsaď nějak dostanu, pokud mi to mozek dovolí. No takhle no, a tak jo, a je to. A jedem dopryč. Kam jdeš? Na pole. Počkej, to uděláme na další video pak. No, tak jo, tak nebo... čau lidi. Čau. A těch 50 lajků aspoň, jo, jinak nic jiného nebude. Ano, čauky.